Starec, mrekerky a mrekeři, hele, je pátek, máme za sebou krásný, úžasný týden, máme za sebou skvělej, boží, včerejší stream ve čtvrtek, Ludy na návštěvě, Alien má novýho pánička, Alien je podepsaný, bude se posílat, mám z toho fakt radost, všechno úžasný, než začneme. Nalobil jsem vám zase na Gearbestu nějaký kupony, nějaký kódíky, takže se na to mrkněte. Jsou do toho ještě valentýnský slevy, bestseller slevy a podobně, takže... Asi takhle. A toliko k Gearbestu. Očekávám zásilku, takže se můžete těšit na nějaký nový reviewčko 250W DNAčka. A co tak ještě z toho Gearbestu? Jo, Tornado Hero přijde, takže to je úplná paráda. A to se těším. Mám z něho trošku strach, protože, hele, jako upřímně, Tornado jednička, dobrý, sice teda plnění bylo takový nadivoko, ale dobrý. Tady to Tornado Hero po spoustě pokusů, který se mě opravdu jako od toho iJoye nelíbili, Tornado Hero by prej mělo být dobrý. A teďka čtu lidi, co poslouchám. Tomu prochcává, toho se nebojím, to je osazení vatou, takže to je jako no problémo, to je způsobený těma dle rypadlama, kterým někteří říkají ruce, některý lopatky, některý tomu říkají gremlátka, já tomu říkám... To nechcete vědět, jak tomu říkám. No, ale spíš zase problém s plněním, jo. To otevírání je tam prý nějaký zbesilý, vysouvá to na úst, takže prý to leze krtek z nory. A že se protáčí, no, prostě je to strašně divný. Takže uvidíme. Nemusíte se bát, pokud to bude napité, já to sepsuju, vynadám tomu, seřvu to a prostě jako, že jo, klasika u mě. Do huby si nevidím, takže to za to stojí. Hele, toliko ke Gearbestu teda, co můžete očekávat. Ještě tam nějaký atomizer, Astika, nejsem jistý. Ještě tam bude jeden atík. Na co se můžete těšit ještě v dalším týdnu, já jsem strašně rád, že jsem dostal pochvalu od Dikodézu. Takže v dalším týdnu, začátkem týdne, hned v pondělí, tohle, a jeden vám dám, protože je to prostě strašně parádní, malej sráč. Takže jeden někomu dáme. Až uvidíte reviewčko, bude tam i podmínka toho, co udělat pro to, abyste mohli získat jeden tenhle ten pidi vape pen 22 mm od smoku. Já, jak jsem zvyklý na ty velké zařízení, tak já mám strach, že to rozmačkám, ale jinak je to jako docela paráda. Na triky dobrý, všecko. Prostě uvidíte. Není to špatný, je to dobrý. Začátečnický set. Výborný. Já ještě nejsem rozmluvený. Nakonec jsme v prvních 3 minutách pátečních myšlenek, takže ono se za chvilku rozjede, já to nebudu stříhat. A si myslím, že ty videa mají svoje kouzlo, když jsou takhle zestříhaný. Že jo. A na co se ještě můžete těšit? Dáme si nějaký luxusní reviewčko. A abyste nebyli těma dikodezama úplně zahlcení, tak v úterý druhý atomizér, a to zcela konkrétně Squape. Squape X-Dream. Úžasnej, hej. Jestli chci MTL-ko nebo decentní DL-ko, tohle je pecka a tík. A zase úplně do pohody, prostě domluvím se s ním přesně na to, na co chci, což se mě hrozně líbí. No, měli jste vlastně Dannybox minulý týden, nebo tenhle týden, takhle, tenhle týden, co byl, jste měli Dannybox a nabíječku Danny. Trošku se mě strhla debata ohledně toho, že Dikodéz se chová jak Apple. Hele, ono, jasně, mají proprietární tohle, mají proprietární tamto, mají to proprietárního spoustu, no teda konkrétně nabíječku. Ale je to špatně nebo dobře? Za mě není to úplně dobře, není to úplně špatně. Myslím si, že když už si kupuju něco luxusního, tak prostě jdu do toho, že to mám fakt luxusní.
mám k tomu něco svýho, má to prostě svůj koutek. To je pecka. V tomhle je to dobrý. Blbý je to v tom, co říkali lidi, pokud jsi sběratel módu, nebo prostě člověk, který jak si úplně neletí na té vlně toho luxusního vapingu, dopřeješ si to, tak tyhle ty proprietální nabíječky jsou takový trošku zlo. Jako sběratel máš prostě najednou doma spoustu proprietálních nabíječek. Jako člověk, který si dopřeje jeden mod, prostě zjistíš, že ten mod nestojí 6,5 tisíce, ale stojí tě kvůli tomu 9 tisíc, protože si k tomu jdeš koupit ještě nabíječku. Takže jako... Za mě ty proprietální nabíječky nikdy nejsou úplně to nejlepší. Zase na druhé straně, vezmeme-li to na image výrobce, tak prostě tady máš modík, tady máš nabíječku, nemusíš nikam nikde nic strkat. Mně se líbí spíš jako ten systém toho de facto bezkáblového nabíjení. Ono to není úplně bezdrátový nabíjení, ale je to, že nemusím nikam zapichovat kábel. Takhle si to posadíš a nabíjíš, čau. Což je jako nápad, je to dobrý, je to výborný. A upřímně, jestli Dicodes pojede v téhle té seanci dál a já prostě dělají paralelní mod nějaký, což by se mně strašně líbilo, a řeknou, takhle, kámo, máš nabíječku, kup si mod, tady k němu dostaneš tu plastovou, ten plastový, tu postýlku a je to. Tak je to dobrý. Ale budu muset zvládnout sehnat jenom to uložení, ten výlísek. Jo. Pak to bude pecka, protože prostě borec, který pojede Dicodesy a bude mít doma 4 Dicodesy, tak si jenom prohodí postýlky a je to, má to hotový, což se mně zase líbí. Jo. Není to vyloženě jeden mod, jedna nabíječka, čus bambus. Jo. Je to mody od nás, nabíječka. Takže jako, ono to není úplně zlá idea. Výborná idea je tohodle jednoduchého kontaktního nabíjení, kde nepotřebuji zapichovat nikam žádný kábel. Dicodes razí tu ideu, že na povrchu módu mají co nejméně prvků, které se můžou pokazit. Já jsem chtěl říct dojebat, no ale je to luxusní mód, takže na povrchu mají co nejméně prvků, které se můžou pokazit. Takže závěr baterky nemá nějakou mechanickou pomůcku, která mě to pomohla otevřít. Na druhé straně ještě jednou děkuju za radu, zatlač na to, úplně v pohodě to otevřeš, pak to můžeš došroubovat nechtem od palce, pokud to nemáš ožranej, volámanej nebo zničenej, nebo prostě pokud vůbec jako si nedělal chvilku na pile. Hej kámo, 10 minut na pile! A jako jinak fakt pecké, já jsem s tím strašně spokojený. Co se ještě můžete těšit, co je z mojí vlastní soukromé sbírky, tak SX Mini, Q Mini, ten neskutečně famózní modík. A fascinuje mě, vysloveně mě fascinuje, že všechny ty jihíčka mají tendence trošičku bzučet. Strašně potichu, a když z toho chluku vapuju, tam bude někde nějaký kondík nebo nějaká takováhle vymoženost, která prostě způsobí to, že bzzz, jo. A je to takový jako jejich specifikum. Není se na co zlobit, není to chyba výrobku. Tyhle ty módy skvěle pracují s power managementem. Absolutně neskutečně prostě. To je fakt na úrovni Dicodesu. TCčko mají neskutečně nadupaný, což je taky pecka. Provedení famózní. Kdo si mě varoval? Lukáš Jančiga mě varoval, že jsem si neměl kupovat tu matnou, že si ji koupil jeho kámoš, že jsem si měl koupit tu červenou lesklou. Já jsem tu červenou lesklou nechtěl, protože tu červenou lesklou má každá knedla. Ne, každá knedla ne, teda, jako, ale když už někdo má kvéminy, tak má prostě červenou lesklou. Nechci. Takže jsem se rozhodl, že chci černou matnou. No budu na tom vidět otisky prstů, říkám, ty vole, kdy jsou na černé matné vidět otisky prstů. A on je ten povrch jako docela hrubej. Otisky prstů na tom absolutně vidět nejsou, i když je mám zahňácaný od likvidu. Což se mi strašně líbí. Nešpiní se mě to. Na to, že to je hrubý povrch, tak se mě na tom nedrží jako nečistoty. Jo, je to takovej... Když si na to šáhnu, tak na to mám takový jako sametový dojem. A co velkýho, úžasného se můžete těšit, bude parádní video. Zháním ho pro vás i na shop. Typhoon GT3.
reviewčko. A to bude někdy za deal. 14 dní plus minus, já to ještě dám pořádně vědět dopředu. A bude u toho zase srovnání klonu s originálem. Já už pár rozdílů jako docela hrubých při práci s těmahle zařízeníma vidím. A teď je jako potom je těžký vyjádření, jestli ta trocha toho utrpení stojí za to vyrazit o pomalu 2000 nebo 2500 korun víc, jo. Nevím, zase na druhé straně zastávám názor. Já jsem ochotnej si koupit klon, já jsem ochotnej si stáhnout dokonce někde kreklou hru. Když mě baví, teďka pozor, to je důležitý. Když mě baví, jdu si koupit originál. Když mě nebaví, jsem rád, že jsem nevyhodil kopu peněz. Jo? A u toho Typhoona, já jsem strašně rád, že ho mám v originále. To je Squape, Typhoon, Kaifun, jsou atiky, které mě šíleně baví. Jo, je s něma sranda. Úplně nejvíc mě teda baví Typhoon a Squape. Kaifun je takový jako domácí žvíkání na trubce, doma, večer, u telky v pohybře. On je fakt jako na decentní dýmeček, to není úplně jako přísný délko, třeba jak tohle, tady mám vzduchu dost, všeho, můžu ho jet MTL-ko, můžu ho jet na DL-ko, cloud chasing z něho asi nevyždímu, i když jako kdybych tam dal pořádnýho klep na nějakýho, tak jako z něho vyždímu ještě mnohem víc mraků, ale chuťově, úžasný orgáč. Mně se v tomhle líbí přístup Emila Daviniče, protože on ti řekne, nebudu podporovat prostě nějaký jako výrobce nějakých pokoutných hnusů, které nejsou úplně přesný. Já jsem se v tomhle případě u toho přesvědčil u Hurikána verze 2 od SXK, kdy prostě ten klon versus originál, tam už jako hodně markantní rozdíl, ale i ten klon je prostě chuťově famózní a on ti řekne, já žiju jednou, já do toho prostě jdu, jo. Boží, samozřejmě, že jo, hele, mu říkám, a jaký ten hurikán je? A on mě říká, hele, je boží, 3,5 ml do něho celkem narveš, když má deklarovaný 2 ml, ale když jsem přebíral poštu a platil jsem dobírku, tak u toho byla moje stará, ona nebyla v práci. Jako hodně špatný výraz u toho měl, když to říkal, ajajaj, kámo, vole. Zase na druhé straně, z těch mnou často používaných atíků, Amit, oh yeah, tak na levnýho Číňana, jako originál Čína, žádná kopie, originál Čína, je Amit absolutně ultra, brutálně nářezový single coil, jak má být. Já budu teďka ještě zkoušet OBS-ko, Engine Nano, ten má té single coila na 5 ml, jak jsem uslyšel, tak jsem zbystřil a jakože jdu do toho. Jako jsem s ním taky strašně spokojený. To je za mě výborný atomizér. Taky jste na něho viděli reviewčko, byl dokonce při jednom streamu v akci, jsem ho dal do akcičky. Můžu jenom doporučit. Já si teda ulítávám na těch custom náuscích a teda musím říct, že na té Aténě mě ten setup úplně šíleně líbí. Jo. No, poslali na ústek random color a to je prostě jak kdyby mě ho dělali k Aténě. To je boží. No. A ty jsem se tady jako rozbásnil o aticích, ty, jak kdyby bylo nějaký výročí a já tady dělal nějaký bilanc a řešil, co všecko bylo a co bude. Což jako tak úplně není pravda, zatím teďkom žádný. No vlastně blíží se nám jedno obrovský výročí, blíží se nám 1000 odběratelů. A to si myslím, že budeme slavit při nějakých příštích myšlenkách nebo něco podobného. Jo, za mě, co je úžasný, tak ta komunita, která je teď na streamech. 120, 150, 170 lidí, tak nějak toho psá. Úžasný pokec. Minimum toxicity, pecka. Hele, já si nemůžu přát lepší streamy. Vy jste mě psali Luriho častějc na streamech, nebo prostě nějakýho hosta. Já jsem samozřejmě rád, když Luri přijde. Bohužel Luri nemůže chodit po každý, protože za A, po každý nemám já náladu, po každý nestíhám tak nějak, jako aby jsme se připravili a po každý taky Luri nemá náladu, nebo taky nemá čas. Jo, takže teďkom dlouho nebyl, teďka jednou byl, třeba příště bude, nebude, uvidíme, jak se domluvíme. S tím je pohodový pokec. Luri je vůbec takový strašně pro mě zajímavý člověk, protože my, když jsme se poznali, hej,
Kámo, já o tom budu muset natočit nějaký storytelling, o tomhle, jak jsem se poznal s Lurim, protože on si za začátku myslel, že jsem absolutní kripl. Já teda doufám, že teď už si to tak úplně moc nemyslí. Na rozdíl od jeho ženy, ta si to myslí furt. Ale hej, normálně, o mě dokonce, kde si popřál, jak se vymrdám za volantem a zabiju se, vole, pokud možno hodně bolestivě, dlouze. A jak se ještě přitom opeču benzínem. Ale my jsme si k sobě našli jako docela zajímavou cestu. Ne přes postelku, podivu. A tenhle ten kluk je mě strašně sympatický, já ho mám hrozně rád, protože vyzná se ve vapingu. Když promluví, Lurim promluví, tak ví, o čem mluví, což je pecka. To je prostě neuvěřitelný. Ten borec má přehled, rozhled, má rád mechaniky a ohledně těch mechanik opravdu ví, jak poradit. Vy jste to viděli včera i na streamu. Napsal k tomu docela zajímavý text, zajímavý článek. A já musím říct, že v tomhle mě prostě obrovsky sympatický, no. V tomhle je chytrej a ví fakt, o čem mluví. A není to nějaký šblech někde, který si přečte a řekne, já to tak vím a ostatní, vole, jste debilové. Prostě účastní se té debaty, radí. V tomhle je fakt famózní. A navíc, plíšovej Lury, ty vole. Prostě je to ranář, protože se nebojí toho jít do té srandy a už si to naplno. Takže ve skupině prostě to není jenom, že radí, ale užívá si i tu prdel. Kámo, za mě máš oba dva palce nahoru a vím o jednom dárku, který na tebe bude čekat, já doufám, že ne moc dlouho. A doufám, že z něho budeš mít obrovskou radost. No, a co bych vám tak dalšího řekl? Hele, první storytelling vlastně, no já jsem s tím na to narazil první Godwinu v sit-down komedii, nebyl až tak úplně komedii, protože jsme se bavili o tom, jak jsem přišel ke své přezdívce, ke svému internetovému jménu, a to je Mike Godwin. Hele, obrovsky jsem nepochopil tu sledovanost. Ta střela, kdy za prvního půl dne to mělo 2000 zhlídnutí. Dětská masakr. Hele, masakra, já se pokusím ty storyliny nějaký vymyslet pro vás. Mám už na příští týden, už mám nachystáno asi s podtitulem Seš sarkastický hovado. To bude díl, který popíše to, kde mi lidi nahrajou na smeč, já jim odehraju a oni už to nějak nedají. A většinou na první dobrou to nedají, což je docela škoda. Budou to storky z mýho staršího života, z pár let zpátky, třeba když ještě táta byl na světě a podobně. A já byl mladší a ještě jsem nebyl tak vypilovaný, takže ty sarkazmy byly takový jako spíš víc do srandy, teď už jsou takový jako ostřejší. Ale já se s něma pořád bavím, akorát ti lidi, kteří ty sarkazmy schytají, se tím nebaví, nevím proč. No a už vám víc neřeknu. Jo. Co bych tak ještě vypích? No, máte se na co těšit na dalších streamech. Bez debaty. Mám pro vás nachystané zajímavé věci. Mám pro vás nachystané spoustu zajímavých reviewček, úletů, zábavy a srandy. A jedna důležitá věc. My se uvidíme teďka příští týden ve Zlíně v pátek na sraze. Na ten se strašně moc těším, bude pecka. Zcela konkrétně já si otevřu kalendář, hned vám to řeknu. Ještě si pro vás nechávám jedno info úplně nakonec. Jo. Takže já si otevřu kalendář a my se uvidíme 17. ve Zlíně. Pojede asi Lury, Mira Leidorf nepojede, pojede nejspíš Kuře, když pojede Lury, oni jsou taková nerozlučná dvojka v tomhle, takže uděláme zase nějakou trestnou výpravu a jedeme. Já bych strašně rád teda jel sám, to mě moc nepotěšilo. Losos jede určitě taky, takže bez debaty, Zlín, 17. Zlín. 25. sobota bude sraz v Olomouci. A dokonce, ku podivu, teď kombinace mix, takzvaně. 25. bude sraz v Olomouci a 25. pořádá zároveň Veverák, Krulák, Zabiják. Sraz v Havířově.
V Karviné, kecám, v Karviné. Ne, v Havru, v Havru. V Havířově, v Havířově. V Havířově. A pak za měsíc se uvidíme v Hradci. Oh yeah. To bude velikánský, obrovský sraz. A pak bude vape show za další měsíc. Jo, jako lítá to, no, lítá to hodně. Hele, toho 25. jsme pozvali i Romana, je tyho, akorát, že říkal něco, že nás vykuchá Olomoučáky za ty debilní data, které vymýšlíme. Nevím, že si ještě nezvykl, že vždycky na konci měsíce je sraz. Takže nám prostě vynadal za debilní datum a jsem teda zvědavý, jestli přijede nebo nepřijede. Jo, abych byl rád, kdyby přijel, jo, jak co si budeme vykládat. Romane, ty kobler. Soukromě mu říkám Romídek. Ale no uvidíme, uvidíme, necháme se překvapit. Každopádně, jak jsem zmínil toho Petra Krula a Havr, tak bohužel Petr Krul se rozhodl nás opustit a věnovat se jenom svoji skupině. Já vám dám dolů odkaz. Takže Péťa Krulajda má svoji skupinu, která je hlavně o fotkách. O fotkách, o fotkách, o fotkách, o fotkách. Vapingových fotkách, no jasně, ale o jakých jinak jste mysleli, že jako makro hmyzu, nebo co? Ne? A... Péťo, Péťo! Já, jenom, jak ti to s tou skupinou dobře jde. No a... ještě poslední věc, nebo jedna z posledních věcí, než zase něco napadne, ještě než něco skočí přes tu palici. My jsme měli giveaway na baterky. Totálně jsem nepochopil, totálně jsem pochopil mentalitu člověka, který se účastní giveawaye. Dneska 350 komentářů za den a půl. A já, bim, oh yeah, pěkně. Pěkně, pěkně, takže to půjdeme vyhlásit. Tak jsem si hledal nějaký datum, kde to vyhlásím. A říkal jsem si, hele, na streamu vyberu výherce, to bude pecka. To bude výborný. To víš, že jo, kámo. 350 komentářů, zůstalo jich 90. Tohle se dělá? Já jdu fakt někomu na kanál jenom proto, že můžu dostat, vole, nabíječku? Jakože fakt? Ty vole. Takže ti prostě přijde kopa lidí, že jo, hele, ti ti dají komentář, vole, mně se na tvým shopu líbí tohle a na renčiným shopu tohle. He, aha, on to nevyhlásil, tak to já jdu smazat, vole, to já ho bodám. Říká taky, hele, já nemám čas, jakmile vidím, a bum, je to tam, honem, jdu natočit video, honem, honem, honem. To nejde. Takže se prostě musí najít nějaký datum, kdy se to vyhlásí. Ne, mezi tím kopa neročkavej duši a dobře jim tak smazali svůj komentář, takže byl menší výběr, větší šance pro ty věrný, že něco vyhrajou. Já vám děkuju moc za účast a teď mě řekni, kde to mám? No. Hned to otevřu. To je pecká, tyjo. Hned to otevřu. To tady nemám. Nabíječky, mám. Mám to tady. Takže, třetí místo za příjemný komentář, nejen z toho, co je na shopu, na shopech, co se mu líbí na shopech, ale i příjemný komentář k mojí tvorbě. Karel, teď já to budu číst, jak to mám přesně napsaný na YouTube. Jo. Karel Cepak. Čepák, nevím. Získává od Renaty z cigareta bez tabáku CZ single nabíječku na jednu baterii 18650 od výrobce jménem Xstar. Další příjemný komentář a holka, to nám tam hezky padlo, jak jsme to měli pod rukama, jak jsme to s Ludem vybírali. Nikola Hlavatá. Ta ode mě získává Nightcore SC2. 3A nabíječka na dvě baterie s těma brutálníma ledkama. Navigátor na letiště, takže gratuluju. A první místo Martin Hájek. Martinovi Hájkovi pošlu moji velmi oblíbenou nabíječku Nightcore D4 s displejem, 1,5 ampérová, 4-slotová nabíječka. Já těmhle těm třem lidem moc gratuluju,
Ostatním děkuju, že se zúčastnili. Těm, co smazali svoje komentáře, dobře vám tak. Těm, co vydrželi, díky moc, těším se na další a další bude velmi brzy. A teď mě tak napadlo ještě jedna věc. Motivace. Přijít na Olomoucký sraz, jinak info je v kalendáři skupiny, dám semka zase odkaz aj. Tak motivace na to přijít, na tenhle ten velký výročník, protože to je náš olomoucký výroční sraz, je to rok plus minus, co se pravidelně co měsíc potkáváme. Tak motivaci si dáme to, že tam vezmu nějaký ceny. Takže si o něco zahrajeme, já něco vymyslím, budeme mít dost velký prostor pro sebe, vleze se tam 150 lidí, takže v pohodě, jako jeďte, přijeďte, ukažte se, vezmu nějaký atíky, vezmu nějaký drobnosti, co tady mám, nějaký hračky, něco prostě, něco vezmu. A Lury taky něco vezme z toho, co má doma, nějaký dráty, vaty a já vezmu nějaké atomizéry, možná nějaký modík, nebo něco, no prostě toho bude spousta. A zkusíme na to sehnat možná i nějakého sponzora, zeptáme se. Olomouc, já už vím, tady v Olomouci je několik prodejců, kteří jsou poměrně jako dobří, příjemný, pohodový, takže bychom se tam mohli srazit všichni. A možná dám něco i ze svého shopu. Co vy na to? Takže by tam těch cen mohlo být docela dost. Tak jo, hele, já teďka nevím, co bych ještě řekl víc. Páteční myšlenky. Já mám pocit, že žiju strašně šťastný, spokojený, úžasný život, mám nevyžehlený tričko, jsem z toho úplně nervózní. A jako, mě je fakt dobře. Potkáš pár hejtrů, v klidu, hele, to se přeneseš, vole. Máš to prostě úplně ve vidlích, jo, ale absolutně. Nějaký hejter mě už říká, nemůže rozházet, protože zjišťuju, že ten, kdo dělá hejty, má IQ tak nízký, že si ho prostě úplně v klidu povodíš. Tam z něho uděláš totálního debila a tomu člověku to absolutně nedojde. Takže miluju svoje hejtry, miluju vás, lidičky, úplně moc. Pojďte do toho, zapojte ty palice trochu. Sorry, to by předpokládalo nějaký IQ a to bohužel u hejtru nejí. Ale úplně nejradši mám svý fandy a takový ty zavilce, takový ty, co prostě chodí na streamy, jsou rádi, že něco dělám, umí poděkovat a je to prostě zábava, jako. Já vám nebudu nic víc vykládat, je to prostě skvělý. Já se budu tak moc rozplývat, až normálně ten Godwin Heisel ve mně, ten zlej, špatnej, chcípne, ale si odskočím, hned budu zpátky. Zlej Godwin se brzo narodí, kámo, a pak teprv budou lítat ty pořádný sračky. Už se na to těším. Takže tak, to je všechno. To je dneska, je to všechno. Chtěl jsem vám něco ukázat. Neukážu, protože to poštou ještě nepřišlo. Zlobím se na poštu. Na čínskou speciálně. Já jsem se rozčiloval, že česká pošta je pomalá, ale kurva. Z té Číny bych to dřív donesl pěšky, vole, bosej, než to dopraví China Post. To je neuvěřitelný. To by se jeden připodělal normálně. Úplně hrozný. Že prostě já na některé propriety čekám jak postih a hovno po tým. To není dobrý. To fakt není dobrý. Takže prostě čekám. Čekám lidi, čekejte se mnou, držte palce. Užijte si různý akce, které jsem vám tady nachystal. No a já vám přeju krásný ráno, krásný poledne, krásný večer. Podle toho, kdy na mě koukáte. Pokud se vám tohle video líbilo, vás poprosím o odběr, o sdílení, o like. No a hlavně, užijte si pohodovej víkend. Buďte v klidu, vysmátí, spokojení. Skvělý volno. Kdo musí do práce, hasta la vista, sorry, já za to nemůžu. Kdo do práce nemusí, moc se neožerte.
Mějte se skvěle, užívejte si vaping, dělejte mraky a buďte v pohodě. Zatím čau!